My ten návrh podpoříme, ostatně už jsme jednou prosadili snížení platů politiků v této Sněmovně a jednou jsme prosadili jejich zmrazení v tom krizovém roce, každopádně nemohu si odpustit to, že to je takový potěmkinovský návrh, že pan premiér nejprve svým vlastním návrhem na zrušení superhrubé mzdy na dluh zvýšil platy politiků o nějakých 70 tisíc korun ročně. Nejprve nám všem přidal tady minimálně 70 tisíc korun ročně. A pak tady 3 dny před volbama se prsí, jak bojuje za ty obyčejný lidi, že to těm zlým politikům nandá, že se to zmrazí. A bohužel ty potěmkinovské návrhy a chování se ze strany pana premiéra množí. Naposledy otevíral dálnici D1, přestože ještě není hotová. On otevírá dálnici D1, která vůbec není hotová. Jsou tam 3 mosty, které ještě nejsou opravené. Takže po volbách se ta dálnice bude muset zase zavřít. A teďka tady vítězoslavně stříhá pásky. Podobně pan Babiš na plénu sněmovny 2015 říká, jak jsou ty daňový ráje hrozný, že je to nepřijatelný, ty daňový ráje. A teďka na něj prasklo, že přes daňový ráje si kupuje peníze někde ve Francii, nejspíš proto, aby tak ušetřil na daních. Jo. A z těchto důvodů já si dovolím předat tedy panu Babišovi Potěmkinovu cenu za nedodržené sliby a slavnostní otevírání neexistujících nebo nehotových staveb. A paní Schillerové bych k tomu ještě dal čestné uznání za umělecký výkon při otevírání nedokončeného bazénu hotelu Thermal. Děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Mikuláši Ferjenčíkovi. Nyní pan poslanec Lubomír Volný.